Aber sind mir einen Grund. Wie hat er denn die Rutsche auf ein? Fido. A Rima bude stejně mazec. Dobrou nás, pane Rychlík. Fido. Dobrou. Kontrola. Kontrola. Záznam připraven. Čas za 3:01. Žavíme. Žavíme. Směr věž radnice. Oj, velkého vozu. Propojeno, můžeme začít. Návštěvníci volej CML. Akce pokračuje. Dál sledujeme oranžový sešit. Velký učitel objeven. Pokračujeme dle plánu naprosto nenápadně. Proč, pane Drchlík? Domov? Ano, drahý. Mám zdržení, spousta práce, přiletím později. A teď mrskni do vody tuhle tu cihlu. Jaká je? Kulata? No, hranatá. Takže by měla udělat hranatý vlny. Ale neudělá je. I kdybys tam hodil botu, bude zase kruh. Ale proč, pane Drchlík? Protože kruh je podstata všeho. Všechny mocný a důležitý věci jsou kulatý. Pokusíme se dešifrovat. I ty zvuky. Evakuaci odložit.